Takže ahoj děti a vítejte zpátky u naší pravidelné karanténní relace Učí Smaška, kde se dnes budeme povídat o české meziválečné avantgardě. A jelikož jsem v minulém díle říkal, že budu látku vykládat tak, jak se učí ve školách, a nakonec mi to ale profesní čest nedovolila, abych vyprávěl dějiny tak, jak se podle mě nestaly, takže to uděláme tak, že v první části vám dám klasický školský výklad avantgardy, a na závěr řeknu, proč je to podle mě špatný výklad. A na začátek se jako obvykle musíme teda ujasnit historické okolnosti vzniku české avantgardy. Jsme tedy někdy v roce 1918 a Evropu obchází strašidlo komunismu. Lenina a jeho soudruzi svrhli cara a zavedli v Rusku komunistický režim a Evropa je v šoku z následků první světové války. A především mladí lidé vidí válku jako vyvrcholení krize kapitalismu a žádají razantní změnu. Chtějí kompletně zavrhnout starý svět a začít budovat novou a spravedlivější společnost, ve které si budou všichni rovní a nikdo nebude hromadit obrovský majetek, který nemá za celý život šanci utratit, zatímco jiní žijí na ulici a umírají hlady. V reálné politice se tyhle ideály snažila prosazovat komunistická strana Československa, která vznikla v roce 1921 odštěpením od sociálních demokratů, a v literatuře a umění se o to též pokoušeli převážně mladí umělci narození kolem roku 1900, kteří nazývali své vlastní umění avantgardou. A komunistickou stranu podporovali i někteří starší autoři, že jo? Josef Hora, Stanislav Kostka-Neumann a částečně kritik F.X. Schalda, i když on byl spíš v pozici toho staršího pána, kterého zas tak nezajímala politika, ale spíš ho bavilo sledovat a podporovat snažení té nově nastupující generace. A všichni komunističtí autoři i kritikové se zpočátku profilovali podobně a neměli mezi sebou velké spory, protože psali v podobném stylu, kterému se říká proletářská poezie. A její vrcholné období bylo v letech 1920 až 1923 a vycházela ze dvou inspiračních zdrojů. Jednak z marxistické filozofie a jednak z francouzského směru zvaného unanimismus. Unanimismus byl podobný marxismu v tom, že se snažil prosazovat nějaké zbratření lidí, ale oni na to šli prostřednictvím náboženství, nikoli v revoluce. Nejvlivnější zástupci téhle francouzské skupiny se jmenovali Charles Wildra a Georges Duhamel. A já úplně nechápu, proč se tíhle dva úplně vytratili z učebnic literatury nebo z textů o české proletářské tvorbě, protože když si čtete teoretické literární texty z té doby, tak je to 10 Wildraků a Duhamelů na jednoho Marxe. No a proletářskou poezii psali jednak autoři hlásící se k brněnské literární skupině, o které si budeme povídat někdy příště, ale taky zmínění starší autoři, no, Kostka Neumann, Josef Hora. A také autoři, kteří se združili do pražské umělecké skupiny nazvané Devětsil. A o té budeme mluvit dneska. No a prvním předsedou Devětsilu byl prozaik Vladislav Vančura. Zřejmě proto, že z nich byl nejstarší, ale velice rychle převzal jeho místo teoretik Karel Teige. A kromě Vančury či Teiga byly členy Devětsilu taky spisovatelé Jaroslav Seifert, Vítězslav Nezval, Konstantin Bíbl nebo Karel Konrád, ale taky různí teoretici, především Bedřich Václavek, podle kterého se u nás v Olomouci jmenují vysokoškolské koleje, a taky výtvarníci, nejznámější z nich Marie Čermínová alias Toajen. No a v první fázi, v té proletářské, se spisovatelé Devětsilu oni prostě sloužili jako umělecká ideologická nadstavba komunistické revoluce. Psali jednoduché básničky o tom, jak trpí dělníci a obyčejní lidé a jak je potřeba zvednout zbraně a postavit barikády a prostřednictvím revoluce zavést tu diktaturu proletariátu. A to platí o sbírkách Těžká hodina od Jiřího Wolkera, Věrný hlas Konstantina Bíbla, nebo Město v slzách, nebo Samá láska od básníka Jaroslava Seiferta. A kromě toho vydával Devětsil taky různé časopisy a pořádal básnická čtení a vydával různé pamflety a prohlášení nebo manifesty, ve kterých především Karel Teige vysvětloval čtenářům, o co se jim jedná v té v umění. No a kolem roku 1924 si ale chlapci a děvčata z Devětsilu uvědomili, že psaní takovéhle jednoduché a silně ideologické poezie o stavění barikád a oslavování Lenina je prostě nebaví. A trojice, Vítězslav Nezval, Jaroslav Seifert a Karel Teige, přišla s novým uměleckým směrem, nazvaným poetismus. Kvůli tomu se pak také rozešli s jinými proletářskými autory, s S.K. Neumannem nebo
Bedřichem Václavkem ti dál prosazovali proletářskou poezii. A tak zatímco ještě v roce 1922 psal Teige, že marxismus je jediný možný a užitečný světový názor a věc proletářského umění není problémem, nýbrž faktem, ale už o dva roky později zcela otočil a napsal, že plakát má zůstat plakátem a báseň básní. Nevzdal se sice marxismu jako ideologického východiska, ale uznal, že poezie se nemůže omezovat na politiku a musí postihnout všechny stránky světa a všechny krásy světa. No a o tom jsme se konec konců bavili v tom našem letním ideologickém speciálu na Potítku, že umění sice může sloužit a často i slouží různým ideologiím, ale pokud je to jeho jediná funkce, tak z ní zkrátka nikdy nic dobrého nevzejde. No a přesně tenhle problém si uvědomil i Karel Teige. A v čem teda spočíval ten nový směr nazvaný poetismus? Základní idea zněla, že umění se má stát součástí každodenního života. A proto z něj i musí vycházet. A jelikož chtěli psát především pro proletariát a vysmívali se nějakému elitnímu umění, chtěli radši viset na šibenici než v Národní galerii, tak tematizovali život právě proletariátu, nějak chudých, běžných lidí. A tak jsou poetistické básně o práci, o tanci, o hudbě, cirkusu nebo fotbalu. Zároveň taky hodně lákaly vynálezy, třeba telegraf, kinematografie a také exotické prostředí. Cestování, domorodé kultury, nějaký primitivismus. Nejlepším poetistickým příkladem exotické poezie je sbírka Konstantina Bíbla. Se jmenuje Sludí, jež dováží čaj a kávu. A ten typický příklad oslavy lidské práce je, že nezvalův Edison. A pokud jde o tu tematizaci lidové zábavy, bo i vynálezu, tak můžeme uvést Jaroslava Seiferta a sbírku Na vlnách TSF nebo Nezvalova akrobata. A pokud jde o poetistickou prózu, která vznikla jenom výjimečně, tak nejlepší příklad je samozřejmě Vančurovo Rozmarné léto. A kromě toho bylo významným prvkem poetismu i to, že se pokoušeli ti autoři propojovat různé druhy umění. Literaturu, fotografii, hudbu, film, typografii. Opět učebnicový příklad je Nezvalova sbírka Abeceda, kde Nezval vždycky napsal krátkou básničku o každém písmenu abecedy a jedna tanečnice, jejíž jméno se teďka nespomenu, to každé písmenko stvárnila tanečně nebo pantomimicky, nebo jak se to řekne, a vyfotili u toho fotograf. Takže se v tom díle propojila literatura, tanec a fotografie. No a tato éra veselého, optimistického poetismu trvala nějaké 3-4 roky. Asi do roku 1927, kdy vyšla sbírka Františka Halase Sépie. A ještě o pár měsíců dřív vlastně vyšel Blouznivý vějíř od Vladimíra Holena. A obě tyhle sbírky, ač ve své podstatě poetistické, znamenaly určitý zlom ve tvorbě Deviecilu. No, protože obě byly celkem pesimistické a obsahovaly některé dost kruté obrazy a především tematizovaly smrt. A to byl začátek konce Deviecilu. Ale jeho skutečný konec znamenal přelom 20. a 30. let, kdy došlo k několika zásadním událostem. Jednak se dostal do čela komunistické strany Československa bolševik Klement Gottwald a na protest proti tomu vystoupila nebo byla vyloučena ze strany řada spisovatelů v čele s Jaroslavem Seifertem. A dále přišla velká hospodářská krize a optimismus Deviecilu úplně neodpovídal dobové situaci. A kromě toho se v těch letech také vedla celospolečenská diskuze o tom, že je česká literatura v krizi. Což je vtipné z dnešního pohledu, kdy o téhle době mluvíme jako o zlaté éře české literatury. Ale kvůli tomu se každopádně mezi sebou rozhádala spousta spisovatelů tenkrát kvůli téhle generační diskuze. Ale to už je na ten rozsah, který mám v tomhle formátu, moc komplikované téma. Výsledek byl každopádně ten, že Deviecil zaniknul a o poetismu se přestalo mluvit, i když jeho vlivy z pozdější tvorby básníků Deviecilu většinou nikdy úplně nezmizely. No a ve 30. letech se pak Seifert věnoval hlavně intimní poezii, psal především o svém dětství, což mu v podstatě vydrželo až do stáří. A Halas, Holan, Jan Zahradníček ti pokračovali ve 30. letech se svou temnou filozofickou poezií. Taky avantgardní osvobozené divadlo Voskovce a Vericha se ve 30. letech vykašlalo na poetismus a dadaismus a tvořili především hry se sociální tématikou a jak taky plynula 30. léta, čím dál častěji se vysmívali fašismu. No, taky Vladislav Vančura už ve 30. letech avantgardu opustil a věnoval se románům s historickou nebo sociální tématikou.
Nejznámější z toho období je jeho historická taková pre-postmodernistická proza Markéta Lazarová. No a tak jediní autoři devět sil, kteří neopustili ten avantgardní projekt, byli Karel Taige, Vítězslav Nezval a Konstantin Bíbl. A tihle tři, plus ještě výtvarníci Jindřich Štýrský a Toajen, nebo psycholog Bohuslav Brouk, oni založili v roce 1934 československou surrealistickou skupinu. V níž navazovali především na francouzský surrealismus André Bretona, ale částečně rozvíjeli i poetismus. No a surrealismus, to je tedy tvorba snažící se vycházet tematicky především ze snů a podvědomí a nějakého automatického psaní. Tak ta přinesla moc zajímavé výsledky spíš na poli výtvarného umění. Určitě jste někdy viděli ty slavné obrazy Salvatora Dalího s těmi ohnutými hodinami a hořícími žirafami. Nebo Toajen. No, ale pokud jde o literaturu, tak alespoň u nás, myslím, tenhle meziválečný surrealismus nedosáhnul kvalit poetismu. A můžeme zmínit Nezvalovu sbírku Absolutní hrobař nebo Bíblovo Zrcadlo noci. Ale mně osobně ta česká surrealistická tvorba přišla taková nucená, no, jako programová. Zdálo se mi, že se tam snažili za každou cenu nacpat nějaké snové a absurdně abstraktní myšlenky a nevzešlo z toho něco, co by mě jakožto čtenáře dokázalo nějak oslovit. Ale to je samozřejmě subjektivní, že? Spousta lidí tu tvorbu uznává. Nicméně je, myslím, alespoň nepřímým důkazem nějaké básnické neupřímnosti surrealismu to, že Nezval v té době vydal pod pseudonymem Robert David několik desítek básní, které jsou jednak psané pomocí tradičních básnických forem, které jsou pro surrealismus nepřípustné a také tematicky byly především sociální a milostné. No a surrealistická skupina se rozešla v roce 1938 za celku dramatických okolností. Prý onehdá hospodou létaly židle. A hlavním důvodem bylo to, že Nezval podporoval Stalina a Sovětský svaz, zatímco Taige ne. Ono se to Taige mu později nevyplatilo. Když se dostali k moci komunisti, tak vlastně uštvali k smrti. No a surrealistická skupina pak pokračovala i bez Nezvala. Ona teda oficiálně neskončila. Nezval je rozpustil, ale oni prostě pokračovali bez něj. A několik nových surrealistických skupin vzniklo i po válce. A skupina českých surrealistů se združuje vlastně dodnes. Kolem časopisu Analogon. A surrealismus je tedy jediná forma avantgardy, která přežila 20. století. Ale oni zůstávají už na pokraji literatury. A oni nikoho mezi sebe nepouštějí. A navíc jim dodnes vydržela ta potřeba pořádat schůze a vylučovat své členy. Ale to už sem dneska nepatří. No, takže tolik k meziválečné avantgardě. A na závěr ty několik mých poznámek, které překračují potřeby středoškolské látky, ale přesto mám potřebu je říct. Protože oni jsou tedy totiž s avantgardou dva celkem zásadní problémy. A první je ten, že ačkoliv je avantgarda pouze typ, podmnožina moderny, tak ve školách se často oba směry vykládají jako nějaké oddělené skupiny. Protože tady v té nejnovější učebnici, do které jsem sám taky přispěl, tak tady se vlastně píše v té úvodní kapitole o avantgardě, cituji, souběžně s avantgardou působili i spisovatelé modernističtí. Modernismus je proud prosazující se už od konce 19. století do 30. let 20. století, který se vymezuje proti realismu. Skutečnost se modernisté snažili uchopit nově, avšak na rozdíl od avantgardy se nezříkali tradice. Konec citace. Jenomže no, když se pokusíme najít nějaké rozdíly mezi avantgardou a modernismem, tak alespoň na úrovni literatury na nic zásadního nepřijdeme. Protože, jak se píše tady v té učebnici, tak ano, avantgarda se zříká tradice. Jenže akorát na papíře, v manifestech, v nějakých prohlášeních. Ale podívejte se na skutečnou tvorbu české avantgardy. Nezval i Bíbl formálně i tematicky vlastně vykrádají Apollinéra. Nezval i Seifert odkazují na Bibli opakovaně, na Karla Hynka Máchu, na Shakespeara. A vůbec prostě představa odmítání tradice je v praxi literární úplně absurdní. Že? Jak můžete psát, aniž byste vnímali to, co bylo napsané před vámi. Nemluvě o tom, že po Evropě existovala řada avantgardních směrů, které se k tradici prostě hlásily. Třeba že francouzské hnutí Návrat k řádu, ruští akmejisté, italská skupina Valori Plastici, nebo jak se to vyslovuje, neumím italsky. No a pokud necháme stranou odmítání tradice, tak nám zbývají nějaké ty experimenty. Jenže třeba tvorba takzvaných britských modernistů, T.S. Eliota, Joyce nebo Virginia Woolfové, nebo i českých takzvaných modernistů, třeba Jakuba Demla, byla v mnoha ohledech mnohem experimentálnější než poetismus.
postavte se vedle sebe Vančurovo rozmarné léto a Demlovo zapomenuté světlo a zjistíte, že pokud by byl kritériem avantgardy experiment, tak Vančura je vedle Demla tradicionalista. No a tyhle zmíněné autory k avantgardě neřadíme prostě proto, že se hlásili k tradici. Nebo že sami sebe nenazývali avantgardou. No a jako poslední rozdíl mezi modernou a avantgardou nám zbývá to ideologické východisko z marxismu. Jenže to měli i Neumann nebo Hora a k avantgardě nikdo neřadí. A marxismus se ve výsledku projevuje ve tvorbě poetismu jenom tím, že Taige přišel s nějakým nedopracovaným přirovnáním marxistické teorie základné a nadstavby k uměleckému konstruktivismu a poetismu. Ale opět nebyl žádný básník, který by na tuhle teoretickou tezi navázal v praxi. No a poslední prvek typický pro poetismus je ta zmíněná multimedialita, to propojování literatury, tance a fotografie. Jenže s tímhle nápadem přišli už v první půlce 19. století, že jo, Friedrich Schelling a Richard Wagner. Akorát tomu neříkali multimedialita, nýbrž Gesamtkunstwerk. No a v Rakousku psal o tom též ještě před Karlem Taigem teoretik Oskar Walzel. Opět teleologicky a tradicionalisticky orientovaný myslitel. Takže když se na tohle období podíváme skutečně podrobně, tak zjistíme, že avantgardu dělá avantgardou pouze to, že o sobě její autoři říkali, že jsou avantgardní. Ve skutečnosti ale avantgarda prostě jenom kategorie modernismu. A spousta autorů, kterým dnes říkáme modernisti, bychom považovali za avantgardu, kdyby napsali přesně to, co ve skutečnosti napsali, akorát by o sobě tvrdili, že jsou to díla avantgardní. A mně je jasné, že nemůžeme jen tak odstranit z dějin termín avantgarda. On má samozřejmě taky svoje opodstatnění, především ve výtvarném umění. Ale spíše je důležité si pamatovat, že to není nějaké pokračování moderny, ale že avantgarda je prostě jenom její odnož. Že avantgarda se má k moderně asi jako vanilkový jogurt k jahodovému jogurtu. Je to skoro totéž, jen s trochu jinou příchutí. Nebo možná ještě lepší přirovnání by bylo, že vztah avantgardy a moderny je stejný jako vztah dvou jahodových jogurtů, kdy ale jeden z nich o sobě tvrdí, že je ve skutečnosti jen i vanilkový. A jak si se pak při popisování nevšimneme, že stejně chutná po jahodách. No a příště se teda mrkneme na katolickou modernistickou literaturu za první republiky, Durycha, Čepa, Zahradníčka, no, Demla. Tedy autory, kteří jsou mimochodem v mnoha ohledech avantgardnější než avantgarda.